Ahoj, děti. Na straně nadepsané 4, prázdný obdelník, pokračujeme druhým cvičením. Vy si prosím přečtěte zadání. Přečetli jste. Přečti a napiš prázdná kolečka, plná kolečka, jedničky plus nebo A, jak to čtete. Tak číst budeme. Ty věty. Tady vidím, že budeme číst o koších. Tenhle je košík takový kruhový, tenhle hranatý, zelený klobouk, šedej nebo hnědej klobouk, červená, červený nožík, modrý nožík. Takže jdeme číst jeden kulatý košík a tři hranaté košíky. Tak, to jsme přečetli. Teďka máme psát prázdná kolečka, plná kolečka. Takže k prvnímu košíku, k tomu kulatému, prázdné kolečko. A tři, to, co přidáváme, jsou vždycky plná kolečka. Takže když plná, tak plná. Tak, a teďka máme psát, tady je. Příklad, který musíme doplnit, takže chybí tady v příkladě jednička, protože jeden ten kulatý košík a chybí tady znamenko A. Tři jsou čtyři. Máme hotovo. Takže jdeme druhý řádek. čteme tři zelené klobouky a jeden hnědý klobouk. Kreslím znázornění pomocí prázdných a plných koleček. Tři prázdná kolečka, to je za ty zelené klobouky a ten hnědý klobouk je jeden hnedka vymaluju. Doplním příklad, tři, to už tady je a... Jedna jsou čtyři, takže dohromady máme čtyři klobouky. A teď tady ty nožíky, dva červené nožíky, zrovna můžu znázorňovat a jeden modrý, tak aby to nezapomněl vymalovat. Doplním příklad dvě a jedna jsou tři. Tak a procvičíme, tady máme znázornění a jdeme sestavovat k tomu příklad. Tak kolik prázdných? Dvě. Přidáváme, takže a kolik? Jedno, jedno plné, jsou, znamenko rovná se, tři, výborně. Tak, diktujte. Dobře, dál. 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 Kolik to je? Jsou čtyři. Výborně. Další. Diktuj. Ano. Ano. Plných tři. Jsou rovná se čtyři. Další příklad. Tohle je jednoduché, to mě rychle diktujete. Mhm. Jedna a jedna jsou dvě. A tady, tak nejdřív to můžete říct celé. Tak. Ano, takže rychle jedna a dvě jsou. 3 a nebo za použití matematických výrazů 1 plus 2 rovná se 3. I takhle se to dá říct. Slyším, jak diktujete. Tak, Matý se chválí. No a my jsme si probrali znázorňování a sestavování příkladu na sčítání k tomu znázornění.